Za značného zájmu médií přišla skupina lidí v pondělí 27. února 2012 protestovat proti záměru radnice Prahy 7 prodat pozemek developerům. Protestující se obávají, že developer po zakoupení pozemku původní plány na umístění památníku obětem transportu do Terezína neuskuteční. Cesta za smrtí těchto obětí začínala v období protektorátu právě z tohoto místa. Dneska bude jednat o problému tady toho, té výstavby, a tak mám na tom zájem, poněvadž jakožto lidé, kteří prožili, jako rodina celá, prožili tady ty deportace, tak mám velký zájem na tom, aby tady bylo něco pro památník opravdu dobře postavené a na svém místě. To je součástí smlouvy s pronájemcem pozemku. No, já jsem tu kvůli tomu, že vím o dodatku smlouvy mezi magistrátem Prahou 7 a mezi developerem Lordship, který hovorí o tom, že v středě tohto pozemku na vlastně jakože dostupné dispozici by mal stát pamětník holokaustu, právě protože toto město sloužilo jako zosustrediště Židov cez druhou světovou vojnu. Tímto městem prešlo 44 tisíc až viac židovských obyvatelů přímo do koncentračních táborů. V dodatku samotnom sa píše, že by mala být nějaká mezinárodná výtvarná súťaž a postavená komisia s tím, že momentální zámer hlavně dneska je o 4. hodině se v podstatě bude rokovat o tom, o predaji tohto pozemku, kde ta zmluva může být samozřejmě prepísaná a ten dodatok už tam nebude. Ke skupině protestujících z řad přeživších obětí nacismu se přidali také občané, kterým vadí samotné necitlivé plány výstavby nákupního centra v této lokalitě. Konvertoval, jo? Ještě ne. Ale jsi katolík za měsíc. Až za půl roku. Zejména však kritizují záměr samotného prodeje cenného majetku. Já si osobně domnívám, i podle těch posudků, které jsme dostali, že ten právní okolnosti toho prodeje jsou hodně na vodě. Já si myslím, že se nám ještě může podařit na upozornění na některé skutečnosti, které vyplývají z těch smluv, a minimálně ten prodej trošku odložit. A možná pokud by se nám podařilo to ještě více právnicky rozložit ten proces, některé procesy, které nastaly historicky, například pochybnosti o tom, jestli je skutečně platný ten dodatek číslo 3, který fixuje tu prodejní cenu na tento pozemek. Tam si myslím, že jsou ještě určité možnosti, a zároveň to chceme i propojit s tím referendem, že chceme, aby to referendum o nové radnici rozhodlo o tom, jaké budou víceméně závazné limity pro to, jak má radnice vypadat, kde má být, kolik by měla stát, a pokud by se ten pozemek prodal, tak tím úplně ztratíme jednu z dalších možností, kde by teoretické radnice ještě mohla vyrůst. To je, je to pozemek uprostřed města, který má ohromnou váhu, je vedle Národní galerie, a to město se rozhodne poprostě zastavit úplně tupým developerským projektem, který je normálně komerční nesmysl. Tenhle návrh počítá s tím, že by pozemek měla dostat společnost Florči, která tam chce vybudovat teda nějaký ten polifunkční dům. Já se musím ohradit proti tomu, že by to měla dostat společnost Florči. Toto je jeden ze způsobů soutěže možný. Volili jsme adresní způsob, protože to je současný nájemce. To je pravda. Byli jsme požádáni o prodej. My ovšem neprodáváme tento pozemek. My v současné době říkáme jednu jedinou věc, a to, že chceme vypsat záměr, aby cena, která je nespochybňována, byla nad vší pochybnost ověřena trhem, protože to je jediné možné ověření, relevantní ověření ceny, za kterou se tento pozemek dá prodat. Po tomto, kdy se nám shromáždí nabídky, tak bude jednat teprve zastupitelstvo, a to jestli prodá nebo neprodá. Když je to adresní, tak do toho může přesto vstoupit ještě jiný jako subjekt? Může kdokoliv, je to vyvěšení záměru podle zákona. Ten návrh počítá s 95 miliony. To mi potvrdil jak zástupce Lordship, tak i teda aktivistů. 95 milionů je ale podle aktivistů velmi nízká cena a pro městskou část nevýhodná. A tratila, protože zase jiný odhad říká, že by se to dalo. Tak proč v tom záměru nezkoušíte tu vyšší cenu a potom jak ukáže trh, jestli to je reálná nebo ne? To znamená,
Myslíte si vypisovat do nekonečna systém záměrů tak, aby se cena snížila k nějaké částce, kterou někdo nabídne? Já si myslím, že jednodušší cesta je vypsat záměr za nějakou cenu dle znaleckého posudku a nechat otevřenou soutěž, ať si každý investor, který o tento pozemek má zájem, tak ať si sám určí cenu, kterou chce městské části nabídnout. A to ještě neznamená, že to bude prodáno za tu cenu. O tom musí opravdu rozhodnout zastupitelstvo, nikdo jiný. Ještě poslední věc, jestli vůbec je nutné tento pozemek prodávat, když zase nájem vynáší městské části přes 4 miliony ročně. Byl takový požadavek od zastupitelstva, aby se o tomto jednalo, jako o případném možném zdrojovém financování. Rada dostala toto uloženo, to znamená, rada neudělala nic jiného, než že konala v duchu tom, aby ověřila nějakým způsobem relevanci ceny, která je dneska velmi diskutována. Požadavek na záměr prodeje pozemku schválilo zastupitelstvo na návrh člena rady Tomáše Kaštovského, zástupce starosty. Podle vás, kdybyste byl majitelem toho pozemku, tak byste se zachoval? Já bohužel nejsem majitelem takového pozemku, ale určitě by se mi to líbilo. A prodával byste ho? Já nevím, jelikož nejsem majitel, tak jsem určitě neuvažoval o tom, jak bych se zachoval já jako osoba, jako Marek Ječmen. Dobře, a jak se jako hlas v radě byl pro nebo proti? No tak jelikož to bylo odpracování, nebo je to nějaký proces, který je v současné době v běhu, tak hlas byl samozřejmě pro to, aby jsme si tu cenu ověřili, aby jsme dostali ten relevantní údaj. A co byste brali za úspěch? Aspoň? Co bych bral za... No tak jednoznačně bych byla ráda, kdyby tu byla... Bol aj pamětník a podle mě, keď má to být důstojné, tak by mal být jakože spojený s radnicou. O prodeji mělo rozhodovat zastupitelstvo Prahy 7 ve stejný den odpoledne. Předkladatel návrhu prodeje, zástupce starosty Tomáš Kaštovský, však na poslední chvíli návrh z programu jednání stáhl. Svoje rozhodnutí odůvodnil tím, že ještě není rozhodnuto o umístění památníku a také proto, že ještě není rozhodnuto o konečném umístění nového sídla radnice. Přestože záměr prodeje tohoto cenného pozemku stále ještě není zažehnán, věříme, že občané Prahy 7 budou i nadále tuto choulostivou kauzu bedlivě sledovat a v případě nutnosti opět zakročí, aby bránili společný majetek. Já si myslím, že pokud to neprodáme, tak můžeme stále uvažovat o tom, že by to byla radnice. No tak tím, že radní městské části zastupují spíš své zájmy a zájmy developerů než zájmy svých občanů. To je kontinuální problém jejich vlády v Praze 7 už z několik volebních období zpátky. V současné době v té konstelaci ODS ČSSD si myslím, že ta situace je úplně nejhorší.